Rusko, země pro zbytek světa tak dlouho nedostupná, zpřístupňuje díky otevření hranic svá tajemství. V jejím srdci leží podivuhodná oblast. Sibiř. Nenajdeme tu jen zamrzlou divočinu. Žije tu i velké množství organismů. Místo výjimečné krásy a ohrožených zvířat, kde divoká zvířata a nespoutaná příroda berou člověku dech. Taková je Sibiř. Ruská divočina. Sibiř. Rusko má 70krát větší rozlohu než Spojené království, ale je pouze dvakrát tak zalidněné, proto patří k jedněm z nejdivočejších oblastí světa. Rozkládá se na území širokém 10 tisíců kilometrů přes skoro polovinu zeměkoule. Téměř 10% zemské souše zabírá právě Sibiř. Synonymem Sibiře je drsná zima, ale v některých jejich částech může být i 40 stupňů Celsia. Ale při slově Sibiř se snad každému vybaví sníh. A zdejší zima je pověstná. Od října do února je Sibiř ze 100% zasněžená a sněhová pokrývka dosahuje někdy až 80 cm. Sibiř ale žije i v zimě. Její obyvatelé mají v tomto období pouze více práce s obživou. Krkavci krákají na dobré ráno a vlci v teplých kožiších ze sebe sklepávají námrazu. Tato společenská zvířata žijí a loví ve skupinách. Někdy jen v párech, ale v době hojnosti jejich smečky čítají až přes 30 jedinců. Větší smečka vlků může ovládat teritorium velké až 13 000 km čtverečních, to je území pětkrát větší než Paříž. Vyrušili káně a to zas na oplátku krkavce. Sibiř má rozlohu 13 milionů km čtverečních a zjevně tu přesto není dost místa. Vytí, vlčí volání do zbraně, svolává smečku a vyzývá cizí vlky z okolí, aby se klidili pryč. Zvuk vytí se může nést na dálku 10 kilometrů. Výborný čich pomáhá vlkům vystupovat mršinu i živou oběť. Každý jedinec dokáže najednou spořádat 9 kilo masa a urazit až 200 kilometrů denně. Jezero je zamrzlé a tak žerou led, aby zahnali žízeň. Na severu Sibiře leží Jakutsko, idylická a malebná země. A také nejstudenější místo na severní polokouli. Teploty tu mohou klesnout až k minus 70 stupňům Celsia. Jakučtí koně se s počasím umí vyrovnat. Aby v třeskutých zimách přežili, naučili se hýbat se jen, když je to nutné. Těžkými kopyty odhrnují sníh, aby se dostali ke zmrzlé trávě. A nyní v březnu mnoho z nich žere za dva. Samice se chystají v květnu nebo v červnu, až se počasí zlepší, porodit hříbata. Jeden dominantní hřebet se páří s několika klisnami. V
průběhu tisíciletí se u nich na obranu proti nízkým teplotám vyvinula silná kůže a hustá srst. Tuk uložený minulé léto jim poskytuje energii v průběhu drsných zimních měsíců. Ne všichni je však přežijí. Ještě více na severu se s životem pere další živočich. Jeden z nejvzácnějších ptáků na světě, kriticky ohrožený sibiřský jeřáb bílý. Na světě jich zbývá asi 3,5 tisíce a z toho na západní Sibiři jen 4 kusy. Množící se páry jsou vzácnost. Nejhorší část zimy tráví v Číně a poté migrují skoro 5 000 kilometrů, aby se v opuštěných částech ruské tundry rozmnožili. Při tak nízkých populačních stavech je jim monogamie spíše na obtíž, protože si těžko hledají partnera. Když se spárují, na výchově mláďat se podílejí obě pohlaví. Samička snáší 2 vajíčka, ale obvykle přežívá jen jedno mládě. Protože mizejí jejich zimoviště, snižuje se i šance tohoto druhu na přežití. V jiné oblasti se ve stínech lesa ukrývají nenápadná zvířata. Hlava jako klokan, zuby jako upír. Kabar pyžmový prochází lesem a hledá lišejníky. Nenechte se zmýlit těmi špičáky. Rostou samečkům pro rituální souboje místo parohů. Čím je sameček starší, tím delší má zuby. Větší pozornost ale u těchto zvířat upoutá jejich druhý konec. Samčí pyžmové žlázy produkují pachový výměšek, který je pro samice neodolatelný a také pro výrobce parfémů. I když mají kabarové špatný čich, sekret je pro přilákání samic dost silný. Lidský obchod s pyžmovými žlázami kabarů bohužel způsobil prudký pokles jejich populace. A protože mláďata mají každý rok jen 2/3 samic, populace se obnovuje jen pomalu. Po pastvě přežvikují. Potravu ze žaludku vrací do tlamy a znovu žvíkají, aby ji lépe strávili. I když je v klidu, zůstává ve střehu. Na nedaleké mítině si krkavci pochutnávají na mrtvole březí klisny. Ostrými zobáky dokáží mršinu obrat na kost. Rod, do kterého krkavci patří, znamená nevlídnost a krkavci jsou draví a inteligentní k tomu. Dokáží vyluzovat přes 30 různých druhů zvuků. Vytí vlků však dokáže vystrašit i je. Vlci neupadají do zimního spánku, takže stále hledají něco k snědku. V průběhu podzimu a zimy se tlupa stává více toulavá a v honbě za kořistí se přesouvá z místa na místo. Vedení svým výborným čichem loví, kradou nebo žerou mršiny. Dělají cokoliv, aby si naplnili břicha.
Hladoví vlci se do masa pouští s takovou vervou, že zastrašují i sebe navzájem. Ptáci teď mají chuť si trochu zaskotačit. Podobně jako savci, si také ptáci rádi hrají a krkavci patří mezi ty nejpošetilejší. Mohou si to dovolit. Dospělí krkavci nemají žádné přirozené nepřátele. Malá úprava a všichni mohou vyrazit. Téměř všichni. Pásmo jehličnatého lesa na severní polokouli, takzvaná tajga, končí na Sibiři. Největší les na světě pokrývá plochu přes 7 milionů kilometrů čtverečních. Jeho severovýchodní část, Jakutsko, nebo také země koňských lidí, se vypíná severně až k polárnímu kruhu. Prohánějí se tu jakučtí koně, ale také další zvířata. Jakutskými kopci postupuje nesčetná armáda. Soby. Stádo o tisících kusech. Soby jsou na studené počasí vybaveni, mají duté, zužující se chlupy, které udržují teplo u těla. Nepřišli sem náhodou. Každoročně je sem nahání. Jakuti jsou starý národ, ačkoliv do Jakutska domigrovali z jihu teprve před 700 lety. I když většina z nich žije ve městech, 400 tisíc jich stále žije tradičním způsobem, jako pastevci a nomádi. Pastevci musí zvířata přehnat na nová pastviště dříve, než roztaje sníh, a ocitnou se uvěznění v zatopené krajině. Aby přežili mrazivou zimu, musí získat dostatečné zásoby tuku. Kmenový stařešina krmí zvířata solí. Díky této vzácné delikatese je u nich velmi oblíbený. Chůze v lese ze sobích parohů může být ale nebezpečnou záležitostí. V okamžiku, kdy jsou soby zabezpečeni, musí se to oslavit sněděním jednoho z nich. Začíná se jazykem. Podobně jako dobytek v jiných částech světa, představují soby pro Jakuty jejich hlavní zdroj obživy. Všichni na nich závisí. Zvířata jim poskytují například jídlo, kůži, oděv a tak podobně. Divocí soby mohou migrovat na nejdelší vzdálenost ze všech suchozemských zvířat, až 5000 km za rok, přičemž dokážou vyvinout rychlost až 80 km za hodinu. V létě mohou tvořit stáda čítající desítky tisíc jedinců. Pro Jakuty je však toto malé stádo tak akorát.
Na jaře se počasí konečně otepluje a na řekách začínají tát ledy. Popraskaný led slouží jako vor línému vodnímu ptactvu. A mezery mezi kramy umožňují hoholům severním lovit ryby. Brzy jich tu bude o mnoho více. Hoholové nejsou ale jediní hrdinové ve studené vodě. Skorci vodní dělají čest svému jménu a pátrají po malých bezobratlých a korýších. Jakmile části řeky roztají, slétávají se ptáci k volné vodě. Ustupující led odhaluje neuvěřitelně odolného obojživelníka. Pamloka sibiřského. Složení krve dovoluje těmto obojživelníkům přežít teploty až minus 40 stupňů Celsia. Mohou být na kost zmrzlí po několik let a když rozmrznou, jsou stále jako noví. Poté vylezou a pátrají po studené vodě, kde se páří a kladou vajíčka. Načež s příchodem zimy znovu zamrzají. Pamlok sibiřský je jedním z mála druhů naší planety, který dokáže takové podchlazení přežít. Přesuneme-li se o 1500 kilometrů do jižních stepí Sibiře, krajina se výrazně změní. Jehličnaté lesy ustupují a krajina si propůjčuje vzhled africké savany. Tady se volně prohánějí divocí koně. Krajinu s nimi sdílí i malá skupina velbloudů. A neobyčejná gazela dzeren. Bývaly časy, kdy se tyto kočující gazely proháněly po střední Asii v desetitisícových stádech. Lov a ztráta prostředí si však v jejich řadách vybrali svou daň. Potulují se po pláních a pasou se na trávě a na křovinách. Při podzimní říji naběhne samci krk. Je-li gazela v nebezpečí, dokáže od nepřítele vyrazit rychlostí 60 km v hodině. I jako vítr probíhající přes hraniční plot s Mongolskem. Směrem na jihozápad podél 3400 km dlouhé mongolské hranice se terén stává hornatějším. Pohoří Altaj činí 4,5 tisíce metrů vysoko a je dvakrát delší než evropské Alpy. V tomto suchém, drsném a větrem ošleháném prostředí žije největší ovce na světě. Argali altajský váží kolem 160 kilo a je lovci ceněn pro svou velikost. Samec se svým harémem zdá být v klidu. Ale i bez lovců je život alfa samce poněkud nejistý. Objevuje se vyzývatel.
Samec musí čekat asi 3 roky, než mu narostou tyto majestátní rohy. Mohou se zatáčet až do délky 190 cm a vážit až 20 kg. Skupina samic upoutala pozornost potenciálních nápadníků. Na alfasamce však příliš nezapůsobili. Tihle mladí uvidí, co to znamená být alfasamec. Vyzývatel se stahuje. Chtěl jen vidět, jak je dominantní samec odhodlaný. Vůdce stáda mívá harem až 25 samic, zatímco mladí samci čekají opodál. Tento beran ucítil možnost spářit se. Otáčení horního rtu, takzvané flémování, mu dovoluje ze vzduchu zachytit feromony samice v říji. Je tady. Ale která z nich to je? Zkouší na ně svoje nejžhavější pohyby, ale děvčata nějak nemají náladu. Konečně se mu dostane alespoň krátké odměny. No nevadí, v průběhu říje se bude moci pářit s mnoha samicemi. Není ale jediný, kdo se dal pachem zlákat. Dorazilo více soupeřů. Snaží se proklouznout, zatímco se alfa samec nedívá. Jenže ten je za chvíli zase ve střehu. Tlustý krk absorbuje nárazy. Citlivý mozek je bezpečně uložený zadutými rohy. Ubránil své a harem se přesouvá jinam. Jeden z vyzývatelů se ale tak lehko nevzdává. Mohou se srazit v rychlosti až 100 km za hodinu. Konečně poslední náraz. A je po boji. Když na Sibiři přijde jaro, otevřou se povodňová stavidla. Za tisíce let si ženoucí se vody vyřezaly v kamenném podloží a jehličnatých lesech vlastní koryta. Na jihovýchodní Sibiři teče většina řek do 7. největšího sladkovodního jezera na světě, 636 km dlouhého a 80 km širokého jezera Bajkal. Toto jezero s rekordními mírami do sebe pojme 20% sladké vody na Zemi. Stejný objem vody jako všech 5 velkých amerických jezer dohromady. Teplota vody ale málo kdy stoupne nad 8 stupňů Celsia, takže jezero neláká tolik návštěv, jak by se zdálo. To ale vůbec nevadí jeho stálým obyvatelům, jediným sladkovodním tuleňům na světě, tuleňům bajkalským. Nikdo netuší, jak se na toto uzavřené jezero dostali.
Jedna teorie říká, že se vyvinuli z tuleňů kroužkovaných před 500 000 let, když severní ledový oceán sahal hlouběji do Sibiře. Tisíce let izolace z nich vytvořili samostatný druh. Uprostřed jezera jsou ostrovy Uškany. Zde si tuleni vytvářejí své kolonie daleko od lidských lovců. Po koupeli v jezeře je odpočinek na suchém místě na pobřežních skalách k nezaplacení. Dostat se na něj jen s pomocí ploutví, ale není jednoduché. Pod vodou se z nich však stávají hydrodynamická torpéda. Křižují vodu rychlostí až 25 km v hodině. Nejstarší a nejhlubší jezero na světě, jehož hloubka dosahuje přes 1,5 km, vzniklo před více než 20 miliony lety tam, kde se od sebe vzdálily dvě tektonické desky. Desky se vzdalují i dnes, asi o 6 mm za rok. Pod hladinou Bajkalu připomínají houbové kolonie korálové útesy. Tento porost může přežít dokonce celkové zamrznutí jezera. 60% zdejších druhů se jinde na světě nevyskytuje. Zatímco některá zvířata jsou miniaturní, jiným umožňuje voda bohatá na kyslík růst do obřích rozměrů. Někteří korýši z řad různonožců v jezeru Bajkal dorůstají velikosti až 90 mm. Hluboko v jezeře se smrt i život dějí v naprostém tichu. Plš ožírá hnijící rybu, jiní se ve studených vodách páří. O 50 pater výš na hladině se Bajkal připravuje na invazi. Chrostíci. Poté, co strávili asi rok pod hladinou jako larvy, přeměnili se do okřídlené dospělé formy a vylétají nad hladinu. Miliony jedinců drobného hmyzu lákají daleko větší zvířata. Zatímco chrostíci poletují ve svatebním roji podél břehu jezera, přicházejí medvědi hnědí, aby si na tomto poletujícím proteinovém koktejlu pochutnali. Dospělí chrostíci žijí pouhý týden, a tak si musí pospíšit, aby stihli naklást vejce na vodní hladinu, než uhynou. A v těchto 10 dnech je medvědi žerou, živé či mrtvé. Medvěd může spořádat až 40 kg potravy denně a hmyz je v jeho převážně bezmasém jídelníčku příjemným zpestřením. Krátkodobá hostina láká mnohé. I když je potravy hojnost, přednost má ten silnější. Zatímco v lesích kolem jezera život jen bují, uprostřed jezera žijí zcela jiná zvířata. Pouhý 1,5 km od břehu leží ostrov Olchon. Je největším z 25 bajkalských ostrovů. Rozlohou je srovnatelný s městem Dubaj. Hadům se podařilo překonat vodu a ostrov Olchon zabydlet.
Tento had, užovka stepní, není jedovatý, ale o populaci hlodavců se dokáže přesto postarat. Daleko od skalisek v travnaté části ostrova žije rodina obezřetných sislů. Čtyřem mláďatům jsou pouhé 3 týdny, ale již začala objevovat život v okolí nory. Podobně jako u afrických surikat, i u sislů je klíčem úspěchu bdělost. Zůstávají na stráži, i když se zrovna krmí. Když zrovna neokusují trávu, oždibují sislové sebe navzájem. Vzájemným pročesáváním srsti tráví valnou část dne, protože kromě hadů je jejich největším nebezpečím hmyz. Bližší prohlídka ukazuje, že se v jejich srsti schovává celá armáda různých roztočů a breberek. Možná nejsou tak roztomilí, jak se zdálo. Sislové nejsou jediná zvířata na ostrově Olchon, která se potýkají s problémy. Na jezeře žije v současnosti okolo 100 000 bajkalských tuleňů a tento stav není dlouhodobě udržitelný. Tisíce se jich mačká na skalách na pobřeží ostrova. Třesou se, aby se zahřáli, a hledají, na jaké skále by se mohli vyhřívat. Místa je tu málo. Ti šťastnější se někam vmáčknou, i když vřelé přijetí je zde většinou nečeká. Frustrace jednoho zvířete se přenáší dál. Protože tuleni nemají přirozené nepřátele, vybíjejí si svou nespokojenost na sobě navzájem. Proti horkým hlavám na rozpálených skalách nemají nově příchozí šanci. Tenhle exkluzivní rezort už nové hosty nepřijímá. S večerem přichází na jezero studený větřík. Poslední chrostíci kladou vejce na hladinu a kachny a medvědi je žerou. Medvědi hnědí jsou světloplaší a proto vycházejí raději za rozbřesku nebo za soumraku. Mají skvělý čich, ucítí mršinu na více než 3 kilometry. Ale nejsou sami. Dva dravci se vydali za tou samou kořistí. Že by 50-kilový vlk napadl 500-kilového medvěda, ale nehrozí. Slabší vlk je na místě první a krade, co unese. Kostru nohy.
Neměl se zastavovat a ohlížet. To byla chyba. Medvěd má naštěstí takový hlad, že se soustředí na zbytek mršiny. Dnes se nasytí oba. Koncem srpna se léto chýlí ke konci a krajina kolem Bajkalu se začíná měnit. Na měkkém a trouchnivějícím dřevě se rozmáhají rychle rostoucí houby. Vlhké podnebí lesa ožívá. Brusinky a borůvky dozrávají. Je čas sklizně. I když burundukové páskovaní žijí na zemi, k životu potřebují sibirské borovice. Zatímco jeden si plní lícní torby, druhý čeká na svou šanci. V nelítostném světě sběračů borovicových semen bere vítěz vše. Než napadne sníh, musí si burundukové shromáždit dostatek semen a ořechů na dlouhou zimu. Každý z nich musí do své nory donést kolem 4 kg potravy a vše nosí ve svých lícních torbách. Je to velká dřina. Zvlášť, když o krmení musí soupeřit s mnoha jinými. Burundukové nepatří k největším lesním sběračům. Těmi by pravděpodobně byly kolonie červených mravenců. Mravenci jsou na světě tak početní, že kdyby se jejich hmotnost sečetla, dosáhla by skoro hmotnosti lidské populace. S takovou silou se musí počítat. Dělnice vytváří nekonečný řetěz na předávání potravy. Toto slunéčko je jen jedním z asi 60 tisíců tvorů chycených a odnášených do mraveniště během jednoho dne. Když mravenci vyrážejí na lov, ostatní hmyz utíká. Kluská kůra břízy ale tohoto tesaříka zradila. Hordy mravenců ho spěchají přemoci a podkrovky mu stříkají dávku kyseliny mravenčí. Pak mravenci obra rozloží a odnášejí si ho naspátek do hnízda kousek po kousku. V říjnu se vrací zima. Vzdálené hory mají znovu zasněžené vrcholky a sníh se brzy rozšíří dál. Tři a půl tisíce metrů nahoře v Sajanském pohoří poblíž rusko-mongolské hranice hledá kozorožec sibiřský něco k snědku.
Z řídké trávy na slunečných stráních obrácených na jih se snaží vytěžit maximum. Někteří mají ale chuť na něco jiného. Velký samec obhlíží svou skupinu samic. Pro kozorožce se předehra skládá z asi 30 minut trkání, kvičení a močení. Zatímco se alfa samec obrací zády, mladý vyzývatel se snaží vzmužit a vyrazit do akce. Jeho těžkopádnost ale vůdce stáda upozorní na jeho příchod. Je tedy na čase zmizet. Ve vysokých nadmořských výškách nejsou teploty nikdy příjemné. A nyní se na celou Sibiř vrací velký mráz. V některých místech dosahuje až minus 60 stupňů Celsia. Vody Bajkalu pomalu zamrzají a brzy je zcela pokryje vrstva ledu téměř metr široká. Sníh přikryl hory i všudy přítomný les. Pro některé to ale znamená, že začíná období legrace. Divoká prasata. Tato zvířata s hrubými chlupy si na chlad nijak nestěžují. Aby si poradili se sněhem, nechají si narůst hustší zimní srst. Tvrdý chrupavčitý disk dělá z jejich rypáků dobrý hrabací nástroj. Jednoduše mohou sníh a led odhrnout a vyčenichat si oběd. Jako všežravcům jim přijde k chuti vše. Pokud něco najdou, sežerou to. Tak bezděčně pomáhají šířit v ekosystému semena po různých stanovištích. I ta nejmenší selata, která jsou citlivá na chlad, dovádí. Časem i ona budou mít tlustý dospělácký kožich. Zatímco si tento spáč užívá šlofíka, mladí zkoušejí svou odvahu a připravují se na dobu, až to konečně budou moci zkusit na ostro. Na boj o samice musí mít dost síly a tak si počkají nejméně do věku 5 let. Až do té doby si ve cvičných zápasech budou své schopnosti zdokonalovat. Až do dospělosti zůstanou ve své skupině. V průběhu dlouhého zimního chladu se hladký povrch jezera Bajkal proměňuje v mnohohraný krystal. Pnutí na jeho obrovském povrchu způsobuje praskání ledu a pohyb ledových ker. Dospělí tuleni tráví celou zimu samotní, převážně ve vodě, ale s příchodem dubna se jejich společnost rozšiřuje. Tohle mládě je první, které se tento rok objevilo. Kojení má u tuleňů bajkalských krátký konec. Matka krmí mládě po 8 měsíců ve své sněžné noře a velmi přitom vyhladoví. Pak je prostě nechá na sněhu. Ledovcová krajina bude brzy posetá dalšími tuleními mláďaty.
Tohle už se nemůže dočkat, až bude moci objevovat svět. Vrstva podkožního tuku jej udržuje v teple jak na suchu, tak pod vodou. Tam, kde ledové jeskyně vytváří zamrzlý ráj. Mluvit o Sibiři jako o ledové krajině znamená vypustit polovinu celého příběhu. Je krásná nejméně tak, jako je velká a hostí jedno z největších množství druhů na světě. Ruská země hor, jezer, lesů a planin. Takovou zemi lze popsat jediným překvapujícím slovem – Sibiř.